Ahoj, dneska natočím info a info bude, co natočím, co nenatočím, co jsem natočila a dám ho na YouTube. Tak. A teď mě poslouchejte. No, budu mít nové videa, jako třeba školu jsem už natočila. Teď potřebuju aspoň jesličky, teď budu natáčet a po jesličkách budu natáčet rodinu. Jo, takže bude to trošku těžší. A hodně kamarádky, Jipí, lež 24. května, což nemá rozumět. No a to si musím počkat ještě 3 měsíce. No, takže potom budou samý nový videa a takový. A teď budou jenom takový kráťoučky. Tohle video bude trvat asi 6 minut, nevím, jak dlouho si budeme povídat. Takže já jsem dostala pečopa. Můžete vidět, že jsem takovýhle pečopa. Ještě ani v jednom videu neměla. Teď budou ve všech videích a jsem moc ráda za ty pečopy. No a já jsem královna. Jo, takže neopomůžete si říct, že jste vy královna, ne jsem já. No, vyhodnotila mě tak moje kamarádka jedna a prej, že se vůbec nehodím. Hodím na královnu, pardon. No a teď vám ukážu všechny pečopy, s kterými budu natáčet. Já nevím, kolik to bude trvat minut, ale asi hodně málo. Tak já jdu pro ty pečopy. A ještě moje vyrobené věci. Ukážu vám první věc, kterou mám nalepenou na krabici. Takže můžem? Tak pojďte za mnou. Tady mám takovou školu, jo, pro pečopy. A tady mám jesličky. Jo, a teď ještě musím dojít pro ty vyrobené věci, pak vám ukážu moje pečopáky. Tak a jde se ukazovat. Takže tohle je od Ježíška pečop. Jo, s ocáskem, ten se mi líbí. A i mrká. A k tomuhle je takovej šperk, takovýhle hřebínek. Když takhle to tak zavře oči. Jo, zavírám oči. Ale vždycky, když zauška, tak taky mrká. Takže len, když se všimnete, tak když ho češu, tak se mu hejbou uši. No. Jo, takže můj první dárek jsem já žiju. Tak. A druhý pečop, což je zelený a k tomu je mrňousek. Jo, takovýhle zelený, k tomu je takovýhle rostomiloučký pečopáček. Tak dáme na stranu. Pak tady mám
ta je taky knihy Pet Shop. Tehle, ten je takový její. A pak je tady ještě něco, ještě jeden. Tehle jsou k sobě, jo. Takže Lapaso, tam je napsaný. Jo, Lapaso tam je. Teď vám ukážu ty věci. To bude ještě 5 minut pryč. Teď povídáme. Takže takovýhle notebook, na kterým je psí kostička, jo, takhle počítač, notebook. Pak tady je tablet, telefon, prostě Samsung, tablet i telefon. Pak tady je mini telefon, to je pro ty menší, budu natáčet, že jo, třeba sličky nebo školku. Jo, tady mám další mobil, tady mám další tablet, tady mám takovou obalčičku. A tady co je? A to je. To není. Tak teď knížky. Jsem si napsala Little's Pet Shop. To je pro Lapaso Pet Shop. Takže to je paní učitel, papírek, s kterým ty děti